Na brněnské ulici Cil snadno objevíte netradiční svět židlí a zdravého sezení. Společnost Marouk má bohaté zkušenosti a inspirativní historii. V oboru nábytku a židli už podnikal můj otec před několika lety, tak jsem se rozhodla pokračovat v rodinné tradici. Zjistili jsme, že na trhu je málo speciálek, specializovaných prodejen na židle. Přijedeme k zákazníkovi, zjistíme potřeby a na jeho speciální požadavek mu navrhneme řešení. Právě komplexní a otevřený přístup k zákazníkovi odlišuje společnost Marouk od konkurence. Široký výběr a nadstandardní zákaznický servis je pro Marouk samozřejmostí. Zákazník u nás objeví židle dětské, jídelní, kancelářské a také kancelářský nábytek. Náš školený personál se věnuje zákazníkovi od prvního okamžiku, jak přijde do prodejny, zjišťováním jeho potřeb. Zjistí, co vlastně chce, a potom mu ušije židli na míru. V nábytku je třeba držet krok se současnými trendy. Jak vlastně Marouk inspiruje své zákazníky? Jezdíme po veletrzích, po světových veletrzích i po republikových. A současní designéři kombinují plast, dřevo, takže dříve neslučitelné materiály dávají dohromady. Jsme přesvědčeni, že můžeme pomoct každému zákazníkovi od dítěte po dospělého. Když děláte věci s nadšením a dostatečnou chutí pomoci, stane se vaše povolání každodenní radostí, která má svůj jasný smysl. Já jsem vždycky chtěla podnikat, měla jsem obchodního ducha a cítím, že při tom, to, co dělám, při prodeji židlí, prodeji nábytku, spojuju dohromady pomoc lidem, poradenství a cítím to jako své poslání. Naše vize, kam chceme směřovat, je ta, že když se řekne židle, každý si vybaví Marouk.